Jasná páka, máme tady nový update, ale ještě než začneme s updatem, tak se určitě mrkni na jungles.cz, kde máme skvělý věci, plišáka, postavičku a super jadry na jungles.cz. Tak jo, dámy a pánové, konečně je to opět tady. Minule to byl měsíc, teď je to zase po dvou týdnech nový update a my jsme se samozřejmě čekali, co pan Wolfpack přidá za superovou aktualitu tady v Brew Gamenu. Máme tu totiž všichni nový exkluzivní update a už se těšíme na jungles, co nám zase ukáže. Mami, nový update, počkej, jak to, že o tom nevím? Já jsem myslel, že si dneska dáme nějaký chill, prostě chillovací odpoledne. No prčice, je to tady, hele, jestli o tom ještě nevíte, tak byly dokonce dva updatey. Je to pravda, tento týden to už je druhý update, já jsem ten první nenatáčel, protože to byl skrytý update a teďka vám představuju novej, větší, nevím jestli monstrózní, ale o trošku větší update. Určitě dejte like na video a začneme nejprve tím skrytým updatem. Jungle jako skrytý místa, nebo jak to myslíš? Mami, to se hnedka dozvíš. Jo, jako mohl by tady zase Wolfpack udělat nějaký velký extrémní update na skrytý místa, ale pojďme se na to společně mrknout. Já se nebudu vědět, když se resetnu, jo, přímo na tlamu a jdeme se teda mrknout na novinku, co přidal. Cca před dvěma dny tady proběhl teda skrytý update. Vy, co se tady procházíte klasicky Brew Gamenem, tak jste si toho určitě museli všimnout, protože jsou tady nějaký změny. Tyhle baráky jsou teda stejný, jo. Tenhle barák je taky stejný a i tenhle barák je stejný. Mami, ale když jsem si chtěl dneska jít prostě na popcorn do kina, dokonce i na spawnu, tak mrkejte na drát. Je to tady fakt normálně na dost místech. Počkej, co to sakra je? To vypadá jak nějaká reklama džunglí. To je nějaká spolupráce. I já vůbec nevím, hele. To se objevilo před dvěma nebo třema dny tajně novým updatem. Tohle byl teda skrytý update a jdem se na to teda podívat, jo. Já paduch 4. Počkej, 3. července a vypadá to teda dobře, ale počkej, tady je dokonce reklama Zahraj si obi. Oh, tak to si potom teda vyzkoušíme. To vypadá, že je to dokonce reklama na nějakou novou hru. Každopádně je to tady teda po celém Brew Gamenu. Nevím, co to jako celkově má být, ale samozřejmě jsem to nenatáčel, protože jsem tak trošičku doufal, že tady bude ještě něco nový. A máme tady samozřejmě ještě jeden update. Tohle byl teda skrytý, je to ještě tady. A co si pamatuju, když tady byla taková ta reklama na Wolfpackovi nový hračky, nějaký ten tank, tak vím, že to bylo ještě tady za tou školkou. Jo, je to klasika. Takže tohle je teda ten první skrytý update. No, nic, co jako by nás asi překvapilo. Jenom si určitě potom v rychlosti vyzkoušíme to obíčko. Tam si myslím, že bychom mohli možná něco získat. Počkej, to je nějaká heist obi. Vykrádačka, to je něco pro Dunglese. Jo, máme, já nevím, neměli bychom na to teda poslat Dunglese, když je to vykrádačka. Hele, džungli, taky si myslím, to vypadá docela zajímavě. No a teď teda k samotnému updateu. Samozřejmě na spawnu se mi ukázaly novinky. Když si tady nakliknete props, jo, jako sledujte to, jo. Konečně je to trošku propracovaný. Nejprve tady nahoře nám přibyla nějaká ikonka, jo, na kterou můžeme klikat. Tohle už tam jako bylo, to je prostě taková ta klasika, jo. Když chcete něco oddělat, tak to stačí udělat takhle a smažou se vám úplně všechny props. Ale máme tu nějaký nový zvířata. Mami, to vypadá, že si tady budeme moct postavit nějakou velkou veterinu. Počkej, tak to mě zajímá. Hele, tak to jo, to totiž není všechno. Sice jsou tady nový props, ale samozřejmě tady touhle věcí můžeme dělat speciální vychytávky tady s těma dle props. Každopádně prý přibyly nějaký nový props, takže máme tady teda tuhle. Kočky, počkej, to je kočka, potom nějaká roztomilá kočka. To jsou takové jako propsy, já nevím, jo. Potom tady v krabici kočka. To vypadá normálně, že si tady můžeme udělat z Verimax. Hej, tak to si určitě postavíme, ale to ještě není všechno. Máme, já zbourám baráka, postavím teda nějaký, co bude takový dobrý na Verimax. Asi tady tohle, taková klasika. Tak, už se nám to teda staví a oskoušíme tyhle nový props. Konečně tu máme jednu novinku, která mě brutálně vadila. Tahle věcička teda slouží totiž na dvě věci. První věc je, že když jsem si třeba chtěl postavit barák, můžete si tady totiž aj stavět barákos, jo. Tak si tady dáte prostě tuhle základní stěnu, je úplně jedno jakou, tak. A teďka jsem si na to chtěl dát samozřejmě nějakou zítku. Prostě, když jsem si chtěl postavit chalupu. No jo, jenom když stavíte chalupu, tak se stane tohle. Vezmete si tady jedno prkno. Bum, a ono to normálně zmizí. To už teďka ale neplatí. Stačí nakliknout tady tuhle věcičku a teďka, dívejte, to jsou jako kostky na sobě. To znamená, že teďka můžete vrstvit teda ty props. Schválně to vyzkoušíme, jo. Já to tady takhle šupnu, teď si vezmu teda to prkno a mělo by to doufám fungovat. Jo, ono to fakt funguje. Samozřejmě, když to pak chcete oddělat, tak jako smazat třeba jednu část, tak si to znova musíte tady odkliknout a teď to smažeš, což jako paráda. Naklikneš to tak.
dám a teď můžeš normálně stavit teda nějakou prkenou ohradu. Ty, ano, to bude dobrý. Rozhodně si myslím, že Wolfpack udělal úplně jakoby dobrou věc, protože tohle mě hrozně lezlo na nervy, že jsem si to někdy sám jakoby mazal, ale teďka tohle vypadá fakt dobře. To je teda první věc, ale touhle věcí ještě můžeme udělat něco důležitějšího, protože když jsme to naklikli, tak si můžete všimnout, že tady máme nějaký ozubený kolečka. Jo, prop color. My totiž můžeme měnit normálně barvu. To si hnedka vyzkoušíme, ale nejprve teda smažu tady ty props a mami, kde seš? No, Jongli, už jsem tady. Hele, ty vado, to je fakt suprový. Jako ze začátku jsem na ty props nadávala, ale teďka, jako chlapče, to mění úplně celou situaci. Přesně tak, mami, jako mám z toho fakt upřímně velkou radost. Takže nejprve to tady celý předěláme a vevnitř si potom ukážeme teda všechny props, vybavíme to tady, no a hlavně vyzkoušíme ty barvy, to mě nejvíc zajímá. Jongli, víš, jako? Jo, růžovou, klasika. Já dávám růžovou barvu a vydejte určitě like na video, protože mám fakt radost tohle novýho updateu. Teď napíšeme veterina. Počkej, je to veterina nebo Zverimax? Spíš Zverimax, ne? Zverimax. Máme tady teda skvělej Zverimax a jdeme teda do toho. Jongli, můžu ti pomoct? Jasná páka, mami. Nejprve bychom si to tady měli celý rozložit, jo? Takže já se vlastně podívám, jaký props tady máme. Takže můžete si tady dát nějaký koťata. Počkej, teď tě ale napadlo. Oh, to tady fakt doma je vrstvím. To potom ještě něco vyzkoušíme s tím vrstvením, protože si myslím, že budeme moct takhle udělat takový světový rekord. Ale moment, teďka vlastně se nám otvírají úplně nové možnosti, protože tady si můžete dát klidně nějaký tohle, jo, pro děti. Tady tu ohrádku. Dám tady ještě tuto ohrádku. Takže přidělali jsme si tady skvělou ohrádku a většinou jsem potřeboval, aby mi to tam máma dávala ty zvířata, protože i já bych si to normálně samozřejmě smazal. Teďka ale můžeme udělat tohle. Momentíček, já vlastně můžu změnit barvu, že? Dáme třeba, dáme to asi v růžovém stylu. To fakt normálně funguje. Poslední prop teda, který jsem si nakliknul, tak mění barvu. Já to dám klidně v takovéhle růžové. Růžová barva. Počkej, nějak se nám to teďka komplikuje. A to už se mi jako pak nebude ukládat. Co když si jakoby další růžovou? To musíte jako u každého props takhle změnit. Jo, ale to si jenom takhle kliknete. Tak dobrý. Máme tady teda dvě růžové. Mami, kde seš? Jongli, už běžím. No teda, ty už to tady pěkně vybavil. Hele, tak já si to začnu dělat tamhle, ne? Nebo nechceš mě překvapit, já bych zatím udělala inventuro. Jo, stejně by se tady asi úplně jako motala. Nebo kdyby mě došly props, tak bys jim mohla pomoct, ale moment, jo. Já tady dám teďka tyhle roztomilý kočky, jenom nesmím zapomenout tady na to, aby se mi to nesmazalo. Tu fakt normální faka. Takže tady budeme mít teda nějaký kočky, tady je dokonce nějaký lehátko, počkej, kam ho můžu dát. Ukaž to. Jo, jednu kočku dám tady. Normálně si tady máme fakt můžeme udělat úplně milion koček. Já nevím teda, proč je tady tolik druhů. Tady je dokonce nějaký úplně malý kotě. Co to je, tyjo? Tohle je třeba úplně roztomilý. Jenom teda se musím přiznat, že mi trošku vadí to, že se to jako nehýbe. Proč to neudělali nějaký, já nevím, ať je to živý. Si myslím, že jako v Robloxu už by to šlo, ne? Jongli, nemáš tam třeba papoucha? Papouška, mami, to je jako, to asi... Počkej, tady je papoušek. Tady je papoušek a nějaká kurila. Počkej, já tady dám těm kočkám nějakou prolejzačku. Ty vado, mami, tady je mega zvířat. Nemůžem to zase přebarvit, abych to přebarvil určitě na růžovou tohle. Jo, je to přebarvený. Jejda, teďka se mi to tady nějak kupí. Já to tady smažu a dáme teda růžovou. Ještě se s tím určitě musím jako naučit, jo. Ale teda tak, růžová. Tady šupneme další růžovou. Prolízačku teda máme. To je takový ten záchod pro kočky, ne? Ten dáme třeba semka. Jo, tady vždycky chodí kočky kadit. Mami, docela už to tady vybavuju. No skvělý. Já tady dám nějaký koberečky takhle v růžovém stylu. Tady dám posezení. Nějak to tady vybavím. Jo, dobrý, dobrý, mami, vybavuj a my se jdeme koukat dál na ty props, protože to je Brutus, co tam je teda. Máme tady kost, počkat, pes, kde je pes? Jako třeba toho psa bych rozhodně bral živýho, jo, ale tohle teda bude spíš pro kočky a tuhle zónu uděláme pro psy. Máme tady, tu vypadá úplně pěkně takový bílej pes, můžeme mu dokonce dát granule a pití, počkej, tak tomu dáme tady takhle stranou. Normálně tu teda můžete postavit úplně skvělej Zverimax, já tady dám zase v růžové barvě, ať je to pěkný. Máme tady dokonce ryba, komu mám dát rybu, asi kočkám, ne, že bych jim to tady takhle jako vysypal. Počkej, Jongli, to si zkusím já, tady je dokonce nějaký steak, můžu změnit barvu toho steaku třeba na zelenou. Pivano, Jongli, dívej, to je normálně otrávený steak. Počkat, cože, a jo, ale tak to je paráda, můžete tady normálně dát otrávený jídlo. No a máme, tak hlavně to jako nejes. Píš, aby to ty kočky nesnědly, dívej, další otrávený steak, to je paráda, budu tady dávat jenom otrávený steaky, to bude výborný. Tady dokonce kost, to je luxus. No, hlavně tady máte na výběr fakt jako mega zvířat, což jsem teda jako překvapený. Tady dokonce modré. O, to je pro nějaký malý štěně. Cože? Počkej, já jsem změnil barvu toho psa. Jongli, dej taky zelenou, že už je otrávený.
zelenej. Co to je? Já jsem tady normálně udělal zelenýho psa. A jo, je to vtipný, jako můžete si fakt tady normálně dělat cokoliv. Hlavně tady vlastně můžu dát na to tu kočku, ne? A jo, Džungli, vlastně to můžeš dát přímo na tu prolejzačku. No, já to zkouším, jo, nakliknu si to a třeba tady, počkej, to je pes nebo kočka, jako nejde to moc rozeznat, popravdě, tady máme kočky, jo, počkej, tady to je dokonce, tady tyhle znaky nám ukazují, jestli to je kočka nebo pes, takže semka dáme nějaký kotě, tady další kotě v botě, tady dáme třeba v nějaké krabici, ježiš, to jsou úplně malý ty kočky, tohle budeme muset oddělat. Džungli, dávej tam jenom to velký, to malý mě, ale... Jo, dívej, já nevím, ale začíná se to tady teda slušně plnit těma kočkama. To tady bude fakt úplně obří, ne? Ty barvy mě docela baví. Hodím bílou kočku, jak se na mě kouká, ňufí. Bum, už je zelená. Mami, co kdyby si dávala třeba normální barvy, viděla si někdy zelenou kočku, pane bože. Já teda k tomu zelenému psovi moc nemůžu mluvit, že jo? Nezájem, Džungli, hele, zkus tam dát ty papoušky a potom ještě vybavíme to pro ty psy. No jasně, hele, máme tady ještě další věci a to jsou teda ty papouchové. Máme tuhle. O, ty fakt papoušek. A počkej, když změním barvu, co se stane? Jo, tak dáme zelenou klec, tak to je paráda. A pak máme ještě tuhle, to vypadá jak nějaký modrý. To jsou teda dva druhy nějakých teda papouchů. No a prosím pěkně, řekněte mi, co je tuhle. Hele, není to taková mamita hračka pro kočky, kdo to bouchá těma packama? No, nebo to vypadá jak nějaký napichovák, nemůžu na to něco napíchnout. Ale prosím tě, mami, co bys na to napichovala? Jediný, co mi vadí, takže si jakoby nemůžu žádný to zvíře vzít do ruky, že jo? Protože někdy to jídlo si můžete brát, takže si můžu vzít hledat tak hrošíka. No ale mě se úplně líbí, jinak tady tenhle celý zverimex, úplně to tady plníme. Jo, jinak je to skvělý. Hele, mami, zatím to tady nějak dovyplňuji, jo, aby to vypadalo skvěle. A my máme ještě takový jakoby boční úkol, který chci rozhodně zkusit. Dobře, dobře. Já chci totiž udělat takový jakože světový rekord. No prostě mě zajímá jedna věc, jo. Vezmeme. Dělali jsme to už jednou se sejfama. Já přemýšlím, co je tady takový jako obrovský, jo. No a vyzkoušíme, kolik věcí vlastně můžeme dát na sebe. Ty jo, třeba domky. To by byla paráda. Zaklikl jsem si to teda tam a vyzkoušíme, jo. Jeden dům, druhý. O, to fakt normálně funguje, takže já takhle můžu dát normálně baráky na sebe. Jediný co, tak nevím, jako kam to až budu moc dát, jo. Já už totiž jako by dál nemůžu, nejsem moc vysoko. Leda, že bych seděl ve helikoptéře, nevím, jestli to je jakoby možný. Džungli, co tam vyvádíš? Ale nic, nic, mami. Tak, teďka vylezeme. Ty jo, tohle ale vypadá dost vtipně. Tak, další, už to tady luxusně stavíme. To chtělo asi nějaký vyšší barák, ne? Džungli, to asi nedáš nějak vysoko, ne? No, momentíček, já se resetnu a vyzkouším to s tou helikoptérou. Mě fakt zajímá, kolik těch baráků můžu takhle postavit. Tohle bude rozhodně světový rekord s postavenýma barákama. No dobrý, máme teďka helikoptéru, já to prostě musím zkoušet, jo. A zapomněl jsem, že si můžu dokonce změnit barvu, že? Takže momentíček. Tak, tady zastavíme. Easy peasy. Když sedíte v helikoptéře, tak si nemůžete změnit barvu. Jo, už dobrý. Tak, já si dám klidně růžovou, protože. O, růžový baráček, mě se líbí. Že se můžou měnit ty barvy, je to fakt skvělý. Počkej, co je? Já už nemůžu dál, nebo co? Džungli, nedošli ti ty props? No já nevím, vyklikal jsem tam toho docela. Ne, můžu ještě, dobrý. Tak, jenom se asi musím teda přiblížit trošku. Easy, tak jo. Normálně si to dám takhle přesně a pojedu nahoru a k tomu budu stavět ty baráčky, to bude paráda. Já už mám prop limit. Džungli, tak udělej všechny ty věci, co jsi tady přidělal. Jo, asi jo, máma potom dodělá ten zverimex, jo, ale mě fakt zajímá, kam se můžu až dostat. Tak, jejda, jsem tu helikoptéru úplně zničil. Tak, a stavíme dál. Tady normálně mám jedu nahoru a stavím úplně obrovský barák. Teda doufám, počkej, už by došli props nebo, jak to, že to nejde? Džungli, musíš se k tomu prostě přiblížit. No, ty jo, tohle bude určitě světový rekord. Tak, tak, tak. Ty vado, teďka jsem toho tam fakt jako hodně naházel. Dívejte se na to. Tak, tak, pane bože, to je úplně obrovský. Džungli, kolik toho tam ještě máš? No já nevím, docela dost, ale tohle je fakt mega. Jenom by mě zajímalo, jestli to máma může vrstvit na mě, ale podle mě jo. Ty jo, a už jsem na prop limitu. Tohle je maximálka, kolik můžu dát? No, tak já jako nevím jo, ale postavit tohle v Brew Gamenu a aby vás všichni viděli. Vemte si, že tady máme prostě zverimex a vedle toho jsem postavil tenhle obří randál. Už letím dolů. Jo, tak vypadá to dobře, ne? Normálně jsem mami tady postavil úplně obří tady. Jo, já jsem fakt šikovnej. Ty Aros, co to sakra je, no teda. No a můžu to vrstvit na tebe, počkej. Jo, Džungli, já to ještě můžu dávat na to tvoje. Tak
to je paráda. Takže máma si klidně může připojit a postavit ještě větší. No ale za mě to takhle stačí. Tamhle je to růžový. Každopádně se jdeme ještě v rychlosti mrknout teda na tu hájstku, která je ještě tady dokonce. Já teda nevím, jo, ale napsal jsem to přesně do vyhledávače, tak jak to bylo, a já to tady prostě nevidím. Je tady nějaký adventure oby, ale úplně přesně to, co tam psali, tam není. No tak mi napište určitě do komentářů, jestli jste to našli, ale já to tady fakt nevidím.